Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dnes z nějaký mapy parkour, nevím jak se jmenuje. A přečteme si pravidla. Úkol: nazbírají kompletní dia vybavu. Zde začíná tvé dobrodružství. Hodně štěstí. Úkol: kousek od výbavy najdeš v truhlách. Odjeď vozíkem do další fáze mapy. Hraj na Peaceful. Mysterious Jumping map. Jo, takže je to Mysterious Jumping. Tady máte i jeho YouTube, tak kdo by chtěl. Nepoužívej žádné mody ani cheaty. Zde je vozík, nastup, cestuj, ok? Jedem. Au, vystup. Probej vozík. Zde máš svoji první zkoušku. Přeskákej kostičky. Sprint povolen. OK? Snad to bude jednoduchý. Sakra. Tak. Ukáž. Sami. Výborně, zvládl si to. Čti dále. Čti vlevo. Jdi do další fáze mapy. To dám. Au, nedám. Výborně, další úkol splněn, jen tak dál. Just wait. Štílevo pokračuje, ještě tě čekají 2 překážky. Bedrock. A co tady je ten žebřík, když se to dá takhle? Sprint je povolen. Asi aby to bylo těžší. Chest play laggy. Výborně, 3. úkol máš hotový, jen tak dál. Takže teď tě čeká poslední úkol, pak odměna. Pokračuj. Bude zajímavý, tady asi spadnu do lávy. Dobrý. Takže boty. Gratuluji, zvládl si to. Jdi si pro odměnu. Vlevo, jdi. Aha, tak nic. Gratuluji, za to si zasloužíš velký dort a taky něco na bubáky. Jo, dokončili jsme mapu, sice taková krátká, ale je pěkná, mně se líbí. Tak jo, tak já se s vámi loučím. Asi u dalšího videa se uvidíme znova, což asi určitě. Čau.